Tak, Martin Štěpanovský, do třetice rozhovor s hráčem, který absolvoval celých 90 minut prodloužení a pak byl hrdinou nebo spoluhrdinou také penaltového rozstřelu, i když ty si to měl možná, co se týká těch sil, o něco lehčí než hráči v poli. Tak samozřejmě ty síly určitě ubývají pomalej než klukům v poli, to nemá smysl o tom se vůbec bavit. Jo. Hrdinou jste řekl, neřekl bych, že hrdinou, prostě do toho tam jsem, abych něco chytil a těm klukům jsem pomohl a jsem za to rád, že se to dneska povedlo. Pojďme postupně tím zápasem ještě v těch prvních 90 minutách se nám nedařilo v té sestavě prvního poločasu se třeba tolik dostávat do vápna a domácí měli šance, ten gól nám dali po chybě, bohužel, po chybě v obraně. Pak té práce si až tolik neměl, ale musel si ukázat i svoje umění při některých šancích. Proč k ním docházelo? Tak samozřejmě my jsme se snažili hrát, bo hráli jsme většinou doplnejch, prostě Třikovice to zatáhli a čím víc jsme se tlačili dopředu, logicky jsme se snažili prvně vyrovnat, pak samozřejmě ten zápas rozhodnout. A logicky docházelo prostě k tomu, že se otvírala obrana, protože říkám, tam hráli co nejvíc nahoře a oni prostě chodili do breaku, v tom to měli jednodušší, ale ve finále si myslím, že si úplně žádnou vyloženou šanci taky nevytvořili, takže škoda, že jsme mi neproměnili nějakou z těch vyložených šancí a takhle to bylo dramatický až v podstatě do těch penalt. Dělal ti trošku problémy nebo vůbec nám třeba to malé hřiště, které tady opravdu je? Tak samozřejmě bylo to specifický, protože my si myslím, že máme typy hráčů na velký hřiště, prostě, co umějí jeden na jednoho, umějí si ten balon dát, těm protihráčům utíct a dneska prostě utíct nebylo kam. Dneska, když si to někdo dal delší nebo někoho obešel, tak tam byl hned další hráč, takže v tom to měli naši kluci složitý. Jako, no. Předpokládám, že jsi všímal i svého protějšku v brance domácích, snad třikrát nebo čtyřikrát měl výkop přímo do autu. To by se možná u domácího brankáře nemělo stávat. A tak to je fotbal, víte, jak to je, někdy prostě to uletí a stane se to, ale dneska bych právě to řekl úplně naopak, protože on je v podstatě do 120. minuty držel, jako on chytil 3-4 góly a podle mě domácí můžou děkovat jemu, že to neskončilo třeba 4-5-1. Honza Hladík říkal, že domácího golmana zná ještě ze Sigmy Olomouc. Věděl jsi ty něco o střelcích, kteří šli proti tobě? Vůbec musím říct, že ty kluky, co hrál dneska proti nám, jsem viděl asi poprvé v životě, někdy jsme se nikde nepotkali, ale vůbec to bylo spíš tak, že jsem se snažil toho hráče přešít před tou penaltou. Dvě penalty si chytil, byl na to stejný recept, nebo každou si chytil jiným způsobem? Tak já se na každou penaltu v podstatě asi připravuju stejně, že to střelce si před tou penaltou nějakým způsobem snažím přečíst a dneska to dvakrát naštěstí vyšlo. Vlasta Hrubý, když ještě u nás hrával, byl penaltový mák, Jirka Doleček, Vlasta Veselý, ty jsi dneska chytil dvě penalty, tak už je to možná trošku taková typická znojemská brankářská vlastnost. Tak to nevím, já nemůžu hodnotit, co tady bylo přede mnou, protože se úplně neorientuju, ale neřekl bych, že jsem nějaký mák, to určitě ne. Já jsem za to rád, že prostě dvě penalty jsem chytil a vezmeme si postup domů. Ten postup si zmiňoval je důležitý určitě, protože může zase přivést a už můžeme hrát třeba doma nějaký prvoligový klub a může to být velmi zajímavé i pro znojemského fanouška. Co síly, protože hrajeme už v pátek s Vítkovicemi, ptal jsem se Honzi, ptal jsem se i Davida, my máme postup v kapse, Vítkovice naopak vypadli. My jsme více déle hráli, než hráli Vítkovice. Může to mít nějaký vliv v pátek nebo do pátku? Zregenerujete, jste profici? Tak já si myslím, že vliv. No, tak samozřejmě máme cestu domů, máme cestu zpátky sem do Ostravy v pátek. Na to se nemůžeme ohlížet, prostě si hrajeme za 3 dny. Já si myslím, že to není zase tak nic strašného. V Anglii hrajou každý týden takhle, takže si myslím, že v tom by neměl být žádný velký problém a my teď přijedeme domů a budeme se snažit co nejrychleji zregenerovat, aby jsme byli nachystaný na pátek. A ve Vítkovicích vyhrajeme? Tak, kéž by to tak bylo, ne?